Vážení přátelé, stojíme na prahu nového roku a nový rok je taky nový začátek, ale taky chvíle zastavení, ve kterých máme možnost se ohlédnout za končícím rokem. A stejně tak jako vy, tak i já si v hlavě promítám předchozí rok, co mi dal, co mi vzal a co už třeba taky nikdy neuvidím. A v tuhle dobu myslím i na ty z vás, kteří díky svému onemocnění vidí špatně nebo nemohou vidět vůbec. A právě a především pro ně vzniká unikátní projekt Haptická historická výstava na zámku Frýdlant v Čechách, která umožní vidět historii rukama. Kdo by si nechtěl třeba sáhnout na repliku meče nebo na tvář nějakého dávného šlechtice. Nikdy na nic není pozdě. Pokud má člověk chuť a touhu k čemukoliv, tak do toho má jít kdykoliv. A já budu moc rád, když spolu tenhle projekt podpoříme. Ať je milé a hezké vše, co vám v roce 2024 padne do oka. Mějte se krásně, váš Vašek Vidra.